Jsem zpátky s dalším videem, opět ze série Dead by Daylight. V dnešním díle si zahrajeme klasickou hru za survíka, protože ani nemáme žádný daily rituály. Takže prostě nějaká ta hra za survíka, dám si metky, dám si rychlejší víc těch. Offering mám jenom na Asylum nebo Macmillan, takže to se mi moc nechce, dávám ready a začínáme! A jsme ve hře na Autoheaven Wreckers, přesně nic Bloodlodge. Tak to mi ne, hele, tamhle, počkej na mě, Claudetto. Tady rovnou rozjedeme s Claudetto první generátor. Zajímá mě, co to bude za killera. No ježiši, Claudetto. No. Ah, shit. Jak se probudím vlastně, jak se sakra můžu probudit, jo, třeba že odbouknu generátor, takže je to Freddy the Nightmare. Tady je zrovna Genoš. Pojď, dej mi skill check. A už nesním. Jsem probuzen. Jo, ty chceš probudit asi, co? Wake up! Wake up, holka, rychle! Ah, shit. Nevím, kde je. Oj! A už jsem zase ve snu. Takže probuzení číslo 2. No tak hoď mi skill check. Hoď mi ten skill check, ty prase! Mě vlastně uvidí, tyjo, když budu ale daleko. No tak, pojď a skill check, pojď. Pojď mi ten skill check, please. Oj, bom. Tak, to by bylo probuzení. Oh shit. Ale to by ho mohlo odlákat. Běž tam za nima. Super. Já potřebuji něco dělat, jako já nemám žádný body, já jsem ještě nic neudělal v té hře. Takže já jdu pracovat na tomhle Genošu. A nejradši bych ho celý rozjel. No a to bude chvíli trvat. Nejlépe s někým, ale nikoho nevidím poblíž, takže bohužel. Ale tam je další, tyjo, ty jdou. Doufám, že nepůjde tudy. Škoda, nebyl tam ten great skill check. Okay, proč se kolem sebe rozblížím, když stejně ho nevidím? Asi ze zvyku. Tak já v tom budu pokračovat, abych nevyšel ze cviku. No tak, pojď, už jsem za půlkou. Už třetí válec se rozjíždí. Ale stejně hrozně málo bodů. Tam někdo chodí. A nějaký survík. Jinak co mám teďka v plánu, tak plus minus sem tam. Nafarmit nějaký body na toho Davida. Protože bych docela chtěl ten novej perk, vlastně, který přišel, když já už jsem dávno nehrál. A furt to nehraju nějak aktivně, dávám tak 2-3 hry max denně. A chtěl bych ten perk s tím, takový ten sprint boost, jak se dá aktivovat. Holy fuck. Neříkej, že jde za mnou. Ne, dobrý, hele, tady je další Genoš.
On tam chaseuje tu Meg, takže já jsem zatím v klidu, si myslím. Ah shit, teď už ne. Ježiši, ona s ním běhá tady! Ježiši! Jde do hajzlu! No, už jsem taky, ty vole. Kde je? A tamhle tu... Hej, probuď mě! Kde je? Ale nic. Tak, to by bylo. Ona jí tam asi jde pomoc, já tady trošku rozjedu ten genoš a pak tam půjdu taky, když tak... Jo, ona tam šla, já jsem uviděl, jak tam jde. A jelikož nesní, tak toho zachrání úplně bez problému, no. No, easy. Ten Freddy je poměrně jakoby těžký, no. Ono docela dlouho trvá, než když nemáte žádný na to offering, nebo spíš teda addon, tak to docela dlouho trvá, než je dostanete do toho snu, no. Já jsem minulou hru, když jsem za něj hrál, taky na to docela prohrál. A já bych tě mohl probudit, holka, kdyby šla ke mně. Ale jestli to byla ta, jo, to byla možná ta zraněná, tak to probuzená je. Aha. Wake up! Wake up, girl! Vstávej! Tak, dobrý. A pojď, jedem na Ginoš. Zatím poměrně jednoduchá hra. Kam on zahrát dobře Freddyho, ono to není jen tak, ale další. A pojďte, půjdeme společně na třetí Ginoš nikam. Hej, nesprintuji, já mám sprint, protože já se nechci vyplýtvat. Shit! Fuck. Já nechci, aby mě taky chytnul do toho. Jdu za mnou. Ne, dobrý, ale tady je rozjetej genoš a docela hodně. Ouuu. Ty vole, co to bylo za skill check. Ale jede. Holka, já letím k bráně. La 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 la. Doufám, že to dodělá, tyjo. Jo, nice. Open up! Tyva, to nedám. Ale ono to bude dlouho trvat, než mě dostane do toho snu. A ono se to zpomalilo, kruto přísně. Aaaa, shit! Uiii! Oh, shit, von Manoeda! To je smrt, von Manoeda! Pojď. Musím díku dát, musím. Ona nejde dát! Aha. Jak to kurva funguje už ta díka? Rychle! No, jak to zposrala. No, tamhle ty nepůjdou, no. Ty vole. Von Manoeda, pane bože. Tak nic, to nevyšlo. Doufám, že bude aspoň Black Pip, protože v týhle hře jsem moc toho neudělal. Až teď prostě díky Noedou vydává killy, no. Klasika. Tamhle ty na nás, ty na nás. Ale, no, teď mu ho zrušil, no. Ale, na mě by stejně srali. Tamhle ten jeden vypadá, že běží, ale to je no fucking chance. Já jsem smířený se svojí smrtí. Pojď, když půjdeš rychle, třeba to ještě stihneš. Pojď, holka, pojď. Mac, miluju tě. I love you, Mac. Shit, I love you, Meg, so much. I love you, Meg. You are beautiful. Nice. Ty vole, ona mě ještě stihla zachránit. Good job, Meg, good job. Sakra, tam jak to zahrála dobře. Vůbec jsem nečekal
Tyve, tenhle starý tyve nadává, vole, že mu nikdo nepomohl. Když se zabili ještě, než tam dřív někdo došel, ten ani ten mezerník nemačkal. No, takže to by byla další epizoda ze série Dead by Daylight. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dílu. Jsem Bazim a loučím se s váma. Čau.